A nyní mi dovolte, abych na pódium pozval Michala Hausera, člena a zakladatele Socialistického kruhu, který v současnosti působí na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy. Michal Hauser vystoupí s příspěvkem, který se jmenuje Procedury, reformace a střední Evropa. Byl jsem požádán, abych svou přednášku zkrátil. Pokusím se ji zkrátit a vyslovit základní body v mírně rozvinuté podobě. Petr Vopěnka představil událost z registru vědeckých pravd. On představil dvě události. Já představím jiné dvě události z registru politických pravd, které rovněž vznikly ve střední Evropě, konkrétně v Čechách. První událostí je husitství, sociálně kritické a náboženské hnutí z 15. století. Druhou událostí je Pražské jaro roku 1968. Přednesu dvě interpretace. První interpretace je ortodoxní badiujovská interpretace, založená na logice světů. Podle Badiua existuje takzvané znovu vzkříšení, resurrection. Je to znovu vepsání minulé události k určitému společenskému tělu nebo subjektu, který se objevuje v odlišné historické situaci. Příkladem je Spartacus. Nejprve je tu antický Spartacus, pak se v 18. století objevuje černý Spartacus, to je jméno vůdce černošského povstání na ostrově Santo Domingo, který se jmenoval Toussaint Louverture. Třetí Spartacus je rudý Spartacus, který je spojen který je představován Rózou Luxemburkovou a Karlem Liebknechtem. Husitství pak lze chápat jako znovu vzkříšení minulé události. Fragment zakládající události křesťanství je spjat s politickým subjektem, který vzniká v 15. století v jiné situaci, než vznikla prvokřesťanská komunita věřících. Efektem je vytvoření takzvaného antistavu. To znamená mnohosti, která je pouze prezentovaná a která
je vztažená k určité událostní stopě a vytváří opozici vůči stavu státu, jímž byla církev, a můžeme to symbolizovat papežem, a opozici vůči světské moci, symbolizovaná císařem. To je první interpretace husitství. Pak podobnou interpretaci můžeme rozvinout u Pražského jara. Opět Pražské jaro lze pojímat jako znovu vepsání určité minulé události a jejich konsekvencí do odlišné historické situace. Cituji z referátu Alexandra Dubčeka na plenárním zasedání ústředního výboru KSČ 1. dubna 1968. Dubček zde hovoří o socialistické demokracii a říká: chceme naplňovat touhu lidí po společnosti, kdy člověk člověku nebude vlkem. Je to úkol lidsky velmi vděčný a už více než 100 let vedou o něj boj marxisté revolucionáři. Čili je to znovu vzkříšení událostní stopy, která vede k Pařížské komuně, kde vzniká idea egalitářské emancipace, která se objevuje několikrát znovu ve 20. století. A pak během Pražského jara se objevuje antistav, kterým by byla spontánní aktivita širokých lidových vrstev, které předtím nebyly reprezentovány stavem státem, jímž byla komunistická strana Československa. Toto je ortodoxní badiovská interpretace. Nyní přednesu neortodoxní interpretaci. Husitství, čili první je neortodoxní interpretace husitství. Právě husitství ukazuje, že nastává procedura, která působí přímo v daném stavu státu, v dané církvi. Hus sám sebe považoval za věrného člena katolické církve. Husitství samo sebe považovalo za pravou katolickou církev. Husitství, ač se to tak nejeví, tak bylo univerzalistické. Vidíme to například na neustálých pokusech husitských agitátorů, jak přesvědčit Němce, Francouze
o tom, že husitství představuje univerzální pravdu. Například takzvaná táborská konfese, je to ústava Táborské republiky, tak byla přeložena do provencálštiny, kde zůstaly zbytky albigenských. Ale do češtiny byla napsaná latinsky, do češtiny byla přeložena až v 70. letech 20. století, 1972 tuším. Tudíž husitství se chápe nikoli jako antistav, ale jako pravá církev. S tím, že uvnitř katolické církve vznikly deformace, které husitství chce odstranit. Zde se objevuje ale další zarážející rys katolické církve. Když se podíváme do dějin katolické církve, vidíme neustálé pokusy o obnovení událostní stopy, o obnovení nebo o návrat k zakládající pravdě křesťanství. Vidíme to například na žebravých řádech, jako byli františkáni. Aspoň na počátku odmítli majetek. Je to pokus, jak obnovit prvokřesťanskou komunitu věrných. Tyto pokusy nakonec byly začleněny do katolické církve. Zde se objevuje právě neortodoxní interpretace subjektů pravdy, politické pravdy, jak o něm hovoří Alain Badiou, protože to není tak, že na začátku je událost, pak vzniká určité společenské tělo, určitá komunita, která se stává subjektem této pravdy. Čili je tady událost křesťanství a vzniká prvokřesťanská církev, komunita věřících. A pak nastává to, čemu říkám nahrazení, že na místo této komunity se dostává církev, která představuje stát. Čili na začátku je politický subjekt, pak je distance a pak je církev jako stát. Zde bych udělal krátkou odbočku k jednomu starému filozofickému problému. Už Zénon z Eleje ukázal určitý paradox spojený s matematikou. Jmenuje se to, jak známo, Zénonovy aporie. Máme-li dva body A a B, tak mezi těmito body jsou opět další a další body. Ale není tu kontinuální přechod. Pokud vím,
tak v dnešní teorii nebo v dnešní matematice neexistuje funkce, která by vyjádřila kontinuální přechod z bodu A do bodu B, která by, když to řeknu filozoficky, která by matematickým způsobem vyjádřila proces. Proces jako kontinuální přechod. Prý se na této teorii pracuje, prý na ní, nebo snad na ní, nebo čekají na ní kvantoví fyzikové. Pokud tato teorie, matematická teorie kontinuálního přechodu neexistuje, tak právě ve všech teoriích vybudovaných na matematice není místo pro pojem procesu. Jsou tu nakonec vždy určité disparátní jednotky nebo nějaké útvary. Proto si myslím, že právě to je určitá obtíž v Badiově teorii. Právě to, že zde není pojem procesu. Takže nyní bych přešel k Pražskému jaru. Pražské jaro v té neortodoxní badiovské interpretaci tak lze chápat následovně. V Pražském jaru je aktérem kdo? Kdo je aktérem, prvním aktérem Pražského jara? Aktérem Pražského jara je určité křídlo, frakce v komunistické straně, ve straně. A není to ledas jaké křídlo, je to ta část komunistické strany, která se dostane na vrchol. Dubček se stal generálním tajemníkem komunistické strany Československa. Když to tlumočím do jazyka Badiovy teorie, tak vlastně by to znamenalo, že z nejvyšší pozice stavu státu nastává proces nebo nastává procedura, která vede nakonec k vytvoření antistavu. Dubček a takzvaný obrodný proces, tak si jako obecný cíl položil toto. Naším cílem je učinit socialistickou myšlenku opět přitažlivou. Znamená vrátit, znovu vepsat událost, která nastala kdysi, do nové situace. Opět stav stát. Dubček a komunistická strana je formou státu, nebo dokonce stělesňuje stát v doslovném slova smyslu, tak chce obnovit událostní rys. Chce obnovit událost. Zároveň iniciuje společenský experiment. Ona mluví o
socialistické demokracii a říká, nikdo to ještě nevyzkoušel. Opět stav stát dává něco do pohybu. Takže pokud bych měl nyní shrnout, v čem spočívá neortodoxní koncepce politického subjektu, tak uvedu tři fáze. První fáze, ta je popsaná v logice světů. Je tady subjekt pravdy, jako je komunita křesťanských věřících, nebo co se týká egalitářské emancipace, tak je to bolševická strana před rokem 1917, nebo nakonec Pařížská komuna. A ta je spjatá s určitou událostí. Proti ní stojí stát, který se projevuje represivně. To je první fáze. Druhá fáze. Subjekt pravdy, komunita věřících nebo bolševici, se proměňují ve stav stát. Vzniká středověká církev nebo vzniká leninistická, stalinistická diktatura. Tomuto přechodu říkám proces deformace. V této druhé fázi, ale v těle stavu státu, znamená jak v těle církve, tak v těle leninské nebo stalinistické strany, nadále existují určité stopy události, kterým já říkám zamrzlé událostní stopy, že jsou zamrzlé. Pak přichází třetí fáze a to je fáze, které říkám proces reformace. Zde se obnovuje nebo znovu vzniká politický subjekt, ale vzniká jako část, jako prvek stavu státu. A napojuje se na zamrzlou stopu události, která byla ve středověké církvi nebo ve stalinistické straně. Zamrzlá stopa události se mění na horkou stopu. A tato horká stopa je pak jedním z těch prvků, které tvoří událost daného politického subjektu. To znamená, je to jeden z prvků, který byl tématem Dubčeka a komunistů, kteří tvořili Pražské jaro. Když hovořím o zamrzlé a horké stopě události, používám zde pojmový pár, který vytvořil Ernst Bloch. Ernst Bloch hovořil o chladném marxismu a horkém marxismu. Vracím se zpátky k té třetí fázi, k procesu reformace.
tento proces může vést k tomu, že stát se rozštěpí. On se rozštěpí tak, že jedna část funguje jako metastruktura, jako základní, když to řeknu nebadiovsky, odosobněný princip. Druhá část státu slouží jako nositel politického subjektu pravdy. Zkrátka nakonec začne prostřednictvím toho subjektu ten politické pravdy, nakonec začne být podřízen určité události. Proč o tom všem vlastně mluvím? Mluvím o tom proto, že se snažím překonat jistý dualismus, který u Alena Badiua je mezi emancipační politikou a státem. Myslím si, že tento dualismus může být součástí našeho problému. Děkuji za pozornost.